a mám dost. A kolik jsi dal dneska přeskoků? Dal jsem 500 přeskoků a ani si to nemám kam zapsat. Cože? Nemáš si to kam zapsat? Vždyť existuje švihy portál, ty o tom ještě nevíš. Fakt? To je webová stránka, kde se zaregistruješ celá zdarma a vytvoříš tam svůj švihácký profil. Pojď, já ti to ukážu. Ukaž! Koukej, Robine, tohle je můj profil a tady dole mám všechny odznaky, které už jsem získala za splnění různých triků, nebo třeba workoutů a šváckých výzev. A že už jich mám, že jo? Pustí! No, Robine, a tady na švihy portálu si můžeš zapisovat i přeskoky. Tak tam se jdu zaregistrovat! Oh.